Čau lidi, vítejte u mého dalšího videa, tentokrát s čínským těžkým tankem úrovně 9 VZ-111. Tak, něco o tanku. Tak VZ-111 je jeden z těch tanků, který neskončil svou existenci pouze na papíře. Vlastně vyvíjeli ho v Číně v letech 60 až 66 minulého století a když si ho rozkliknete někde na netu, tak zjistíte, že ten podvozek, který tady vidíme, tak skutečně byl postavený. Jak to dopadlo s věží se zbytkem, to už nevím. Každopádně nakonec ten projekt zrušili kvůli spoustě technických problémů. Tak o VZ-ku ve hře, takže dělo tady máme zabiják 130 mm, poškození 490 a průbojnost slabá poměrně 244. Teďka, jestli si někdo pamatujete starou IS-4 na úrovni 9, tak to VZ-ko je víceméně stará IS-4 s jedním velkým rozdílem, totiž neprobitelný armor je tady vyměněný za pohyblivost. Jak uvidíte za chvilku, tak ten tank se hýbe fakt rychle. A je to hrozně zábavný to hrát s tím dělem, co dává takový pecky. Sice půlka toho letí úplně někam do pryč, ale když už to trefí, jak to stojí za to. A je to sranda. Tak, teďka jdeme do bitvy. Když se podíváme na setup, tak my máme chatu jediných 3 devítek v našem týmu, takže úplně super. A už z toho setupu to věstí nějaký pěkný nářez. Co já tady asi jak udělám? Já pojedu na pravou stranu, protože za tu dobu, co je ta mapa změněná, jsem vypozoroval, že když se jezdí na levou stranu, tak to většinou nekončí nějak slavně. Neříkám, že se tam nedá vyhrát, jo, dá, ale většinou tam jede mini tanků a dostanu tam pěkný klepec. A navíc tahle báze se výborně brání. Tady z pozic na pravé straně, tady z toho kopce, co je tady vidět. Co tady projdu kolem něho. Takže jezdit nalevo, neříkám, že se to nedá, ale nemám to rád a nedělám to. Pro druhou stranu platí to stejný, protože zase není dobrý jezdit tady napravo. ta právě se víc hodí k tomu, aby se jelo tlačit tu lineu 2, takže obecně Erlenberg nepřijíždět, musíte zůstat tam, kde jste. A nemůže to skončit špatně. Ve většině případů, protože přece jenom hrajeme tuhle hru. Jak všichni víte, tady všechno může skončit všemi způsoby. Tak, já to budu nejkratší cestou. Abych se dostal rychle tady těm domům a třeba chytnu ještě nějaký enemák, jak přejíždí tady zhruba v téhle oblasti a to je to, o čem mluvím, tady. Tak. Zatáhnu, Tiger Pečko vůbec neví, víc mu to tam, kamoš mu hodil taky a chlapec má víc než 2/3 HPček v tahu. A co je nejlepší, jakož nás potoval kamoš s centiákem, tak on mě ani neviděl, tak víc, tady máš druhou, 408, a je tam. Teď tady vidíte výhodu této pozice, proč sem jezdit. A navíc, když má člověk dost času na to, aby aktivoval to křoví, tak je šance, že ani nebude naspotovaný, tak hele. Tady zase nějaká svačinka. Jo jo. Nevím, co ten Tiger chtěl udělat, ale nevyšlo. A další tanky před náma. A další kill. Ta 43. Nevím, jestli se snažila někoho z nás probít. No, to je nějaký nejlepší nápad. A tady už je trochu větší problém. Jak Tiger 88, on mě probije. No, jestli vůbec, tak s velkými potížemi zepředu, ale jelikož čouhá jenom jeho vrch, tak ten nemá šanci prorazit s těma 244 mm. Na rozdíl od toho, ale Francouze sedmičkovýho, který je zepředu papírovej, a není se menší problém. Takže mu dávám za plnej a kamož doráží. Přebijím hit na toho Tigra a jak vidíte, tady se ukázala ne až tak úžasná přesnost dělá, kdy jsem mu trefil tu boční část pod naprosto neprobitelným náklonem, takže ani hit nepomohl. Tady se někdo snaží trolovat a jak se otáčí, hnedka zdrhá. Asi výzky má tu čest. Tak, pane Tigře, víc a shledanou.
nechávám, protože... No jak jste viděli, tak jsem zjistil, že ten jak tygr tam nebyl sám, ale byli tam dva killstealů, tady Peršana. No jestli se dá mluvit o killstealu, no prostě jsem ho zničil, no. Tygr tady pěkně stojí písmu do boku. To nebyl plný, ale taky to nebyl úplně nejhorší. Překvapivě to VZ-ko, který mě tady trovalo z boku, tak nějak zvládlo utéct. A jsem teďka chtěl jít na střed, pomoct těm dvou tankům nalevo, který tam, jak jsem říkal na začátku, chcípají, jak je to ve většině případů. Jenže pak jsem zjistil, že už je pozdě. A tak jsem se chtěl hnedka rychle dostat na tu pozici, kterou jsem taky zmiňoval, která se nachází tady a dobře zní defuje báze. Jenže jsem udělal tu chybu, že jsem... Jak kdyby... Nedostal jsem se to daleko na to, aby mě nenasvítili. A teď jsem měl velký štěstí, že T30 mi zezadu jenom zhodila pás. To byla ode mě velká chyba, taky to mohlo skončit tak, že chytím o 30 za 800 a ještě mě zapálí a zdar. Naštěstí to tak nedopadlo. Teďka už mě nemají šanci vidět a já se tam v pohodě dostanu. A potom je výklepu, že to ještě neviděli. A tady přijíždí první zákazník. Bohužel je v bezpečí za barákama, takže ani ještě nemůžu. A co to vlastně bylo? Typ to byl. Tady pěkně si najedu a čekám, až se ukáže. Mohl bych za to křoví, ale já jsem v tu chvíli nevěděl, jestli mě to nerozhodilo nějak depression, jako sklení děla, takže radši se stávám tady. Já sice pod tím křovím vidím, ale evidentně už je aktivovaný, protože přes něho nemůžu spotovat toho typa. Nebo prostě ještě neviděl to, v druhé chvíli jsem neviděl. Nicméně furt čekám. Jak jste si všimli, tak už mě došlo, že celou dobu tam střílím hity zbytečně. Takže jsem si přepl zpátky. Tak, ty pan Viel, zdar. Není o čem diskutovat, to by prošlo aj APčko v pohodě. Tak, už mám válečníka v kapse a co bude další? Na středu je tam Tiger 2. Není nic hezčího než Tigra 2 ze spoku. Nebo pokud si pamatujete ještě z toho předchozího videa s Leopardem, tak jediná věc hezčí než Tigra 2 z boku je E3 z boku. Ale nějak se mu nechce vjet a dostat, to se mu hrozně divím teda. Teďka jsem zmerčil kámoše v četě, že udělal pěknou pitlovinu, protože věci takhle dopředu. Není dobrý nápad, dívejte se, 600 metrů, 550, zdar. Protože teďka zpátky k tomu Conquerorovi našemu. Tady jste pozice, kde on je, když jsou enemáci tady, tak se v podstatě nedá zdrhnout bez nasvícení. A když je takhle nízký na HPčkách, tak to prostě, nepak. To udělal chybu, že tam vůbec najel. A jelikož oni ho tam můžou mlátit spoza baráku, tak já mu nemůžu nějak pomoct. Ale teďka on se pokouší utéct. Zatím se mu to daří. Teďka jsem netrefil tu osmičku, to mohlo trefit, ale bylo by to docela o štěstí. Se stihne schovat ještě než přebiju. Tak to vždycky bývá. Jak mě člověk nemá nabitý, tak tanky tady jezdí jako šatělema. V momentě, kdy se to rozsvítí zeleně, všichni jsou safe. A tady je náš přítel v Tigru 2. Ještě udělal tu laskavost, že se zastavil, já si v klidu zatáhnu a přijď mu to tam. Tak a tady se potvrdilo, co jsem říkal. Sam té pozice v této situaci nebylo úniku. Teď nevím, proč jsem chtěl jít dopředu, ale pak jsem si všiml toho, že vpravo mám jenom lighta a v momentě, kdyby se enemáci dostali tady do těchto pozic, tak už by se s nimi bojoval velice těžko. Takže, teďka nasvícený, nepříjemný. Tiger naštěstí netrefil. Takže teďka já jedu napravo, abych pokryl tady tu oblast a nedovolil jim dostat se do pozic, odkud by nám mohli dělat nějaký problémy. Tady vidím je s osmičku.
čouhá jenom hrozně málo zatahů naštěstí. A jo jo, je to tam. Teďka mi to haluz hodně přála. To je asi za to, že jsem ho předtím tak netrefil. Karma v určitých situacích funguje spolehlivě. Tak, druhá osmička. Jenom pásí, ano. Jak jsem řekl, karma funguje spolehlivě. To je za tu haluz předtím. Light náš utekl, ale vidím, že ta osmička má o hodně méně HPček než já, takže jak je pak s tím medl sraní, jedeme na něj. Zase svítím. Teďka jsem netušil, kdo to jako mohl být. Nejspíš těch VZ-ko, pokud se potlouká někde tady na středu mezi těma barákama. Nebo pokud ta osmička byla věta, tak mě teoreticky mohla vidět bez toho, že já bych viděl jeho. Ale tak asi měl docela štěstí. Kamož tam bojuje s 30. Říká, že 30 už má nabitý, že ji potřeboval asi trochu health. Zatahuju. Vidím, že tuhle zeď můžu prostřelit, posílám přes zeď cutoff. Tak, osmička je doma. Teďka vidím, že VZ-ko tam opravdu je. Nicméně, dostat se darmo od osmičky taky nechci. A je kašlu na to jeden. Tak, buch. Tohle byla grandiozní haluz. Jsem otočil na něho, odpálil a šup to tam. Tak většinou bývá. Když člověk míří, tak netrefí ani prd. No a když to odpálí na halus, tak to trefí. Tak, osmička ráno, tak. Moment. A teď přichází ten okamžik. Mám 9 kilů. Přenový tank na ranu. A já bych měl do nabití nějakých 11 vteřin a půla v kapse. Jenže. Samozřejmě, že pan Boobs Ondra mě musí zničit bednu s municí, přičemž já už nemám opravy. A v téhle chvíli přichází čas pro hrdinu bitvy. Ano, a hrdinou bitvy není nikdo jiný než typ 62. Který tady celou dobu nějak tak jako přežíval. Já se zase pustím a přichází, aby mi sežral 10. kill. Já už řvu do chatu, že typ mě to sežere a jsem docela nasranej. Typ sice neprobil první, ale druhou kompromisně vyžral. Takže v téhle chvíli bych vám chtěl poděkovat za pozornost, jestli se vám to líbilo, tak mě to tam lajknete, jestli ne, tak na to kašlete. A těším se vás u dalšího videa. Čest! The kill stealing. No, I am not a real kill stealer. Well, do you remember the AMX? Yeah, with 9 kills. Oh, no, it was not AMX, it was WZ. You know, stealing 10th kill, it's the worst crime you can never do.